Ahoj, ahoj, hoj, ty štědrý večere, ty tajemný svátku, cože komu dobrého neseš na památku. Hospodáři štědrovku, kravám po výslužce, kohoutovi česneku, hrachu jeho družce. A nebo svít měsíčku sviť, ať mi šije nit. No, netvařte se tak vykuleně. Kdyby pod mou recitací hrála hudba, byl by to melodram. Ostatně Vodník a Štědrý večer jsou velmi slavné melodramy. Stejně tak Polednice. Malá, hnědá, tváří divé, pod plachetkou osoba. Oberličce hnáty křivé, hlas vychřice podoba. Dej sem, dítě! Ne, ne, nebojte se, nebojte se, nebojte se. Já vás přeci vůbec nechci vystrašit. Tenhle pohádkový začátek mi ale pomohl představit vám českého hudebního skladatele Zdeňka Fibicha. Právě k básním Jaromíra Erbena Vodník, Polednice a Štědrý večer napsal hudbu, která jejich trochu tajuplný a zvláštní děj podkresluje a dotváří. Melodramem může být i celovečerní dílo. Zdeněk Fibich se narodil před více než 150 lety. V lese. Přesněji v hájovně, protože jeho tatínek byl hajný. Stejně jako hajný Robátko. Takže se dá říct, že mu lišky doopravdy dávaly dobrou noc. K hudbě ho přivedla jeho maminka. A mezi jeho pozdější učitele patřil i světoznámý skladatel Bedřich Smetana. Fibich byl kapelníkem a sbormistrem Národního divadla v Praze. Vedle melodramů složil množství nádherné hudby. Symfonie, opery a mnoho dalších skladeb pro orchestr a třeba klavír. Napsal i orchestrální skladbu V podvečer selanka pro orchestr. Spolu s Krištofem vám zahrajeme ústřední část této skladby nazvanou Poem. Je to ta nejznámější melodie Zdeňka Fibicha. Pokud si chcete selanku Zdeňka Fibicha nazvanou V podvečer poslechnout celou, určitě ji najdete na internetu, ale lepší bude, když si ji zajdete poslechnout na nějaký koncert. A cože to znamená to slovo selanka? Má několik významů. Může to znamenat klidnou a pohodovou skladbu, anebo také klidný a pohodový život. Takže vám přeju pěknou selanku. A u dalších hudebních perliček se těší Pavel Šporcl.